Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa, jako vždy se skvělým receptem. Nejprve si na 4 lžících olivového oleje osmahnu 2 větší cibule. K cibuli přidám 3 lžičky sladké papriky, 2 lžičky majoránky a 1 lžičku satarejky. Koření vmíchám do cibule a hned do hrnce přidám 6 rajčat a pořádně míchám. Ještě přidám 2 žluté papriky a zeleninu osoní. Nakonec do hrnce přihodím 300 g předem uvařené cizrny. Příprava cizrny je na delší čas a je potřeba s tím počítat. Cizrnu nejdříve musíte nechat aspoň 12 hodin namočit a poté ji aspoň hodinu vařit. Vše zaliju 750 ml vroucí vody a guláš nechám vařit 30 minut. Po 30 minutách přidám do guláše 200 g rozmixované uvařené cizrny, která celé jídlo pěkně zahustí. Guláš nechám odkrytý ještě 5 minut povařit. A máme hotovo další rychlý recept do sbírky. Mějte se krásně!